Jako byla lidi tady v Pride Man a vítám vás u tohohle videa. Tak, dneska bych vám chtěl říct, dneska je to takový speciál, protože už má 10 odběratelů. Uběhl teprve týden a už má 11 odběratelů. Lidi to rychle, jako já, když běžím při tělocviku. A to je to říct, aby vám pomalu. Ne, fakt to je rychlý. A doufám, že se vám to líbí a i lajkujte. Takže lajkujte, sdílejte, odebírejte a čus!